Nyní budu pokračovat v metodách řešení nelineárních obvodů. Už jsme se podívali na metodu matematickou, nebo tedy početní, kterou nepoužíváme. Podívali jsme se na metodu linearizace, na kterou jsme si udělali jednoduchý příklad. A zbývá nám třetí metoda, grafické řešení, grafická metoda. Za třetí. Grafické řešení nelineárních obvodů. Abychom mohli použít grafické řešení, tak se než musíme naučit sčítat nelineární odpory sériově a paralelně. Mějme dva nelineární odpory v sérii. Označíme třeba N1 a N2. Tak a oběma teče v sérii proud I, který je roven proudu každého z nich, protože ten proud teče přes oba dva v sérii. Zatímco napětí U1 a U2 se sčítají, takže celkové U se rovná U1 plus U2. Pokud bych měl dva nelineární odpory paralelně, N1, N2, tak napětí je na obou stejné. Takže celkové U je rovno U1 a to je rovno U2. Zatímco proud se podle prvního Kirchhoffova zákona dělí na dva proudy, I1 a I2, z čehož vyplývá, že to I1 se musí rovnat I1 plus I2 první Kirovův zákon. Tohle jsou poznatky, které budeme nezbytně potřebovat pro grafické sčítání sériových a paralelních nelinárit. No a teď se podívejme, jak to dopadne, když budeme mít dvě nelinární součástky v sérii. Řekněme, že máme nelinární součástku s takovouhle charakteristikou, to bude naše N1. A vedle bude součástka s charakteristikou N2. A já bych chtěl vědět, jak vypadá voltampérová charakteristika té celé sériové kombinace. No tak víme, že pro konstantní prout I konstantní, který teče oběma součástkami stejný a tím jejich sériovým součtem teče téže pro, ten týž prout, se nám sčítají napětí. Takže tady dle máme U1. Tady dle máme U2. Tak vezmu tohle U1 a takhle ho přiložím sem. Pokud tady tohle bude U1, tak tohle celkové je U1 plus U2. No a tohle to udělám na mnoha místech charakteristiky. Čím víc těch vodorovných hladin proudu si tam stanovím, tím to bude přesnější, ale pokud ty křivky jsou nějakým způsobem pravidelné, tak jich tam zase tak, až tak moc být nemusí. Případně v místech, kde jsou rovnější, tak stačí těch hladin kreslit méně a kde je nějaké ostré koleno, tak pokud je chci vystihnout, tak v tom koleni zakreslím těch čár více. Takže tady bych si udělal ty čáry třeba takhle jeden, dva, tři. A budu sčítat. Tohle přičtu sem. Tohle ten úsek tedy ujedna pro tento prout přičtu. Sem. A tohle ujedna pro tenhle ten prout přičtu sem. No a získám výslednou charakteristiku, kterou nakreslím modře a ta prochází těmi body těch součtů. Takže tadyhle bude výsledná charakteristika pro sériovou kombinaci N1 plus N2. Pokud by jedna z těch součástek byl normální lineární odpor, no tak ta charakteristika bude přímka a k té křivce ho budu přičítat úplně stejným způsobem. Kdyby obě součástky byly lineární, a chtěl bych to dělat graficky, tak ty dvě přímky těch dvou odporů mohu sčítat úplně stejně a dostanu výslednou charakteristiku, ale u lineárních součástek je mnohem jednodušší sečíst číselně R1 plus R2, takže tam to neděláme. No a teď se podíváme na paralelní kombinaci. Vždycky na osách, na vodorovné napětí, na svislé prout. Jedná se o Voltampérové charakteristiky ve všech případech, to se teď o nich budeme bavit. Tak, N1, N2. Mám dvě takovéto součástky a chtěl bych je sečíst paralelně. Při paralelním sčítání máme konstantní napětí a sčítají se proudy. Tak to budeme aplikovat tady. To znamená, udělám si nějaké hladiny napětí a budu pro ně sčítat proudy. Takže proud 1 a proud I2. Pokud I1 přičtu k I2, tak mi vznikne tady nějaký prout I1 plus I2. No a to udělám pro několik těch zvolených hladin. Takže si tady dle takhle to přičtu. Tadyhle si to přičtu zase směrem nahoru. A tady si to přičtu. Semhle. No a výsledná charakteristika bude spojnice těch nových vodů. Takže bude někde tady. Takže nyní umíme sériově a parálně sčítat charakteristiky nelinárních odporových prvků. A teď se musíme podívat, jak se řeší takový nelinární obvod. A budeme k tomu nutně potřebovat teveninovou metodu z minulé, nebo spíše předminulého výkladu. Takže výsledné grafické řešení. Představme si, že máme obvod, který obsahuje zdroje, nějaký libovolný počet, jeden nebo více zdrojů. Pak obsahuje nějaký počet, jeden nebo více lineárních odporů. A pak obsahuje nějaký počet jeden nebo více nelineárních odporů, čili U, R a N. My si takovýto obvod musíme rozdělit. Rozdělíme si je nejčastěji v místě, kde chceme vypočítat výsledné napětí či proud, ale co je podmínkou při tom rozdělení, všechny zdroje musí být v levé části. A druhou podmínkou, všechny nelineární prvky musí být v pravé části. Takže to rozdělíme na obvod obsahující zdroje všechny a odpory. Lineární odpory. No a ta pravá část může obsahovat opět libovolný počet nula až všechny lineární odpory, stejně jako ta levá část, ale bude obsahovat všechny nelineární prvky. Všechny. No a tady někde mezi těmi dvěmi částmi je nějaké napětí UX, a teče tam, pokud ho chcem znát, proud IX. Co s tím uděláme dál? Tu levou polovinu pokračuju tady dál na tabuli. Tu levou polovinu upravíme teveninovou metodou, tedy ji nahradíme jedním reálným zdrojem, s tedy ideální zdroj s vnitřním odporem. U 0 R, I a použijeme tevenina. No a ten nelinární prvek, nebo všechny ty nelinární prvky, případně i nějaké lineární poskládáme sériově a paralelně graficky, zjednodušíme na jednu, na jeden nelinární odpor. Čili nějaký odpor N. A tohle uděláme grafické sériové a paralelní kombinace No a co uděláme dál? Teď uděláme grafické řešení tady toho obvodu. Tady máme naše zkoumané Ux, tady teče proud Ix. Tak a nakreslíme si voltampérovou charakteristiku. A víme, že reální zdroj napětí to je ta levá část, já ho budu kreslit třeba červeně. Reální zdroj napětí má tuto voltamperovou charakteristiku. Tady až do konce. Tady je zkratový proud, který se rovná U0 lomeno RI, a tady je napětí na prázdno. Nelineární odpor, já si ho tady nakreslím třeba modře, abych to nějak vylepšil. Nelineární odpor má nějakou výslednou nelineární voltamperovou charakteristiku, třeba takovouhle. Tohle je N. Tohle je zdroj. No a kde bude tohle to napětí a tenhle proud? No samozřejmě tam, kde mají oba ty bloky stejné napětí a proud, protože oni jsou ten zdroj s tou nelineáritou jsou spojeny paralelně, takže musí na obou být stejné napětí a musí z jednoho do druhého téci stejný proud. Takže musíme najít, kde má červená a modrá křivka, teda červená přímka a modrá křivka, stejné hodnoty napětí a proudu a ty celkem logicky má na průsečíku. Takže zkoumané UX a IX najdeme v takzvaném pracovním bodě P. A tohle to bude napětí UX, tohle bude proud IX. Takže toto je grafická metoda řešení obvodů. Příště na ní udělám konkrétní příklad s konkrétními součástkami.